Dobrý večer, jsou tu Noční televizní noviny a Petra Svoboda. Vítejte. Už druhý den probíhá v Kramářově vile vyjednávání premiéra Jiřího Rusnoka s kandidáty na ministry. 9 let za mřížemi má strávit bývalý voják a člen ochranky Jiřího Paroubka Viktor Štingl. Krajský soud v Brně ho odsoudil za to, že chtěl znásilnit 1,5měsíční holčičku. Prezidenta Miloše Zemana potěšilo video, které ukazuje, že dívky unesené v Pákistánu jsou zřejmě naživu. Odmítl ale prozradit, jakým způsobem je chce Česká republika dostat na svobodu. Při rozhovoru s německou novinářkou si navíc neodpustil předvést svůj podivný smysl pro humor. Nejprve se jí v žertu zeptal, zda není agentem Talibanu, a pak se rozloučil slovy Alláh Akbar. 4. května zemřel v 91 letech český herec Oldřich Velen. Jeho rodina to tajila a neřekla to ani jeho kolegům. Hercovi se přezdívalo rekordman vedlejších rolí. Za svůj život natočil celkem 310 filmů. Mezi ty nejznámější patří Král z pohádky, Jak se budí princezny nebo Jura Klásek ze seriálu Slovácko se nesoudí. Největší letecká událost v Paříži letos opět přišla s mnoha novinkami. Mezi ty nejzajímavější patří unikátní taktický systém pro piloty, který jim zjednoduší práci. Malý chytrý počítač dokáže za pilota analyzovat okolí a včas odhalit nepřítele. Francouzská herečka Audrey Tautou se nezúčastní Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. Slavnostní festivalovou premiéru filmu Pěna dní, kde herečka hraje, tak v pátek večer 28. června. Podívejte na noviny a na počasí. Hezký večer.